Přesně 730 milionů loni stát odvedly banky na dani z neočekávaných zisků. Původně vláda částku odhadovala na víc než 30 miliard. Ministr financí rozdíl mezi očekáváním a realitou obhajuje tím, že původní plány počítaly s přísnějšími pravidly pro výběr daně. Zároveň se podle něj banky o své zisky podělily se střadateli. První odhady byly v okamžiku, kdy vznikl první materiál Nervu, kdy se nepočítalo s tím, že Windfall bude zvýšen těch 20% průměrného zisku. Druhý důvod je ten, který vidíme na tom plnění daně z příjmu fyzických osob, to je srážkové dani, to, že opravdu ty banky zvýšily úroky na spořicích účtech. To Zbyněk Stanjura dokládá i vyšším výběrem srážkové 15% daně, kterou banky odvádějí z připsaných úroků střadatelů. V loni na ní stát získal o 7,5 miliardy víc než rok předtím. V říjnu 2022 ještě očekával ministr financí o daně z mimořádných zisků bank vysoké příjmy. My v této chvíli odhadujeme výnos z této daně v roce 2023 85 miliard, z toho 33 miliard bankovní sektor. Během loňska začalo ministerstvo financí plánovaný výnos 60% daně u bank snižovat. Ještě v listopadu Stanjurův náměstek Marek Mora, mající na starosti rozpočet poslance, ubezpečoval, že rezort očekává jednotky miliard. Tak nemám důvod, abych rozporoval to, co říkal pan náměstek Mora, říká jednotky miliard, tak v tom politickém slovníku to znamená do pěti. Jo. Ve čtvrtek ale ministr financí oznámil, že výtěžek daně za minulý rok byl u bank 0,7 miliardy. Finanční správa pak ČT upřesnila, že banky zaplatily na daně z neočekávaných zisků 730 milionů. Náměstek Marek Mora si vysvětluje nižší výnos daně rychlým zvyšováním úroků na spořících účtech. Tím podle něj bankám klesly očekávané zisky. Asi se na to připravili, ale já myslím, že otázka je, čemu říkáte optimalizace. Ty banky prostě udělali to, že asi než aby to zaplatili státu, zjednodušeně řečeno, tak to zaplatili občanům nebo jakýmkoliv jiným vkladatelům, včetně firem. My jsme od začátku říkali, že ta očekávání vlády jsou zcela nerealistická, co se týče zisku toho našeho sektoru, a potom se to vlastně potvrdilo. Opozice bude chtít od vlády vysvětlení na jednání sněmovny. Že se vybere 2,5% toho, co se předpokládalo, tak je potřeba se legitimně ptát, jako kde je problém. Jestli v tom, že ty banky tak extrémně dobře se tomu přizpůsobily a optimalizovaly. Že se tam nevybere prakticky nic, to jsme říkali od začátku, a že to se potvrdilo. Vůbec ta konstrukce vlastně byla chybně nastavená. Musíme si teda to číslo do budoucna daleko víc rozložit, kolik skončilo někde jinde a kolik skončilo na úložkách občanů. Přesnější odhad mělo ministerstvo financí u výnosu daně z mimořádných zisků od výrobců a distributorů energií. Zatímco původně stát očekával pro rok 2023 kolem 50 miliard, nakonec získal do rozpočtu 34,5 miliardy. Ministr financí to vysvětluje loňským rychlejším zlevňováním energií. Dalších 18,5 miliardy zaplatili státu výrobci elektřiny díky mimořádnému odvodu z nadměrných příjmů. My očekáváme, že windfall tax i odvody z nadměrných cen výroby budou představovat v našem případě 30 až 40 miliard korun. Windfall tax se týká i pražské energetiky, řádově jde o stovky milionů korun. Poslanci schválili ve sněmovně daň z neočekávaných zisků pro banky či energetické firmy na začátku listopadu roku 2022. Pro tehdy hlasovala velká většina vládních poslanců. Naopak sněmovní opozice zákon nepodpořila. Petr Vašek, Česká televize.